Tyz lidi, vítám vás u nového videa. Dneska z openingu mám 200 dolarů tady. První co tak si vezmu z eventu ty jejich blbosti. Tokens. Koukneme se na to. Na Event Store, co tady je. Mám 12. OK. No, blikej mi tady. Bychom se mohli vzít potom třeba caseu, ale asi uvidíme spíš nějaký skin. Nebo caseu a skin. První, co chci dneska udělat, když jsem si dobil tolik, tak ano, není sponzorovaný video, tak si otevřít normální knife. To je normální knife. Schválně, na co je nejvyšší procentič na váha by neměl být braný mezi normálníma. Chtěl bych karambit, ale ten určitě nedostanu. Takže zkusíme z prdele. Pojď. Se ani nevyplatilo, ne? Ale pošlu si ho. A teď není k dispozici, ne? Jako bych to neříkal. Aspoň něco. Těch 78, kdybyste nabídli. Ne, zaktualizuje se to za něco jiného. Uvidíme za chvíli. Takže máme ještě stovku, takže si zkusíme tady ty dvě, tři nový, eventový. Nevím, co tady je možnost. Vipo, do sbírky by se mi líbil červený. Jinak asi nic. Stůj. Power nechci, to už mám. Aspoň Factory New, Velvorm. S tím si mám moc nepotěsil. Digital Property. Nuž. Pojď nuž. By nebyl tak zničený. Statrack, ok, 13 za 7, nice, první profit. I. To bychom mohli zkusit. Dáme si fate. Pojď. Nemusel být špatný. Profit. Jak jsme viděli, tak skemer si nás mě přidal teďkon zrovna. Tak jdeme skemnout schválně. Rovnou takhle na video. Si mě přidal skemer, jo. Dívejme. Hezky česky. No a jízlíka. Jsem říkal dva, že otevřel jsem jeden. Kolik bylo vůbec na tu MPicu? 5%, aha. No normálně by to nebylo profitový. Tak tohle jste už vůbec.
hier. Ach ja. Kavrtku. Pojď. Meduzu. Ach jo. Ještě, pojď. Teď. Akubora. To bude aspoň 200 tracků. To zkusíme teď. Máme 70. Vypo. Vypo pod mákáčko, co bych bral, tady je furt Meduza. To je můj prostě top tier skin, který bych chtěl, ne D-Lore, ne ani nic takového, Meduzu. Meduza. Ping DD5. Minimalware, pojď minimalware, nebo factory new. Feel the state, ale. Baby. Yeah. Oh yeah. Give me ping diddy pet. Please, mějte ho. Oh. Oh. To bylo profitový, tohle bylo profitový, tohle bylo profitový. Nemajú. Mi za 13 dolarový skin ukazujete. Malé skin za 7. Ale za tohle to měl být ten. Za 7. Ping DD5. Si on davaj. Ping DD5. A škoda, má nálepku, ale. Uhuhu, nice. Happy Martin. Mm. 62, jo, 7,62. Stejně nebojší bych bral. Mohli ti teďka maznout. Ach jo.
Týpek je jak postižený, ne? Ne, nemůžeš to, můžu dělat co chcou, ty nic pičovhle, neznání stránku, za kterou se vydává. Blood Tiger, ukáž. Ghost Dash. A přestaň otravovat. Minimal very levnější než field testy dokonce. Ach jo. To Valvorn, Fiddle testy. Proč Fiddle testy je zase levnější než Valvorn? Emerald, čo je CZ Emerald? A jo, chop chop. Tak to jo. Na Outrot. Tady mají podpriznou, když tady je 14 ječek. Give me this. Chodí nabídky reagovat. MK. Kolik je? 7D. Jsme profitovali na pipu, že? Tak zkusíme AKčko, pak MK. Není ani ničím polepená, to je nice, CZ. Tak, zkusme AKčko. Za AKček, co mi asi nic ani nelíbí, pořádně. Na Aquamarine nebo Black Laminate by nebyl špatný cenově. A další, vole, vy s tím dopíčí. No, úplně stejný. No, tak teď jemku. Určitě tmavý, takže ten industriál se mě i líbí, ale... Nope. Tridsať šesť cent, díkujem. Ach jo. A dalo mi to nejaký ty sračky. Kolo. Ale nejde upgradeovat. Dáme kontraktík. No jich tam dávat nebudem. A tyhle. Kde tam dávat nebudem. No ne, podle módu jo. Tady máš 20 to. Dáme z prdele hard. Protože bychom tam mohli mít i knife.
Ale to nebude. Už? Už? Teď. Říkám, že to nebude. Pak zkusíme medium. To bychom mohli zkusit ještě. Reptide kolekci. Pak chcem feny. Factoring u feneka. Failway by nemusel být špatný, ne? Ještě jednou. Aha. Tohle bude špatný, jak jsem měl. Máme 5 za toto. Nevím, čemu jsou ty vorteky. Jo, za 800 je to nějaký atom. Factory New Star Trek? Velvorm. Jde ten knife life, tady je knife life. Už to má pár těch špatných vzpomínek. Pojď, oni jsme kadali Slate'a. Ojo, oni jsme kadali Slate'a. A tohle ani nevím, co je. USBčko, hihi. Battle Scared. Čeká, co já mám tady? Ne, tady. Shards. Shardíky. Jsem blízko dvou VIP. A jo, z Knife Lifeu nic moc, to mám jenom tady tyhle dva. Desmilsky. Ještě jeden knife life. Kde zas byl tady? Pak bychom mohli zkusit beasta. Už je taky stará kysa. Dali tady nový skiny, ale nic moc. O, aspoň blízko tomu ceceně, ale nevypadá ani špatně ta jemka. Factory New Star Trek Slate Net. A Net Big Brown. To pak jsem říkal, že bychom mohli dát. Tohle místa jednoho. 20 minut, jo. No, to je zračka. Aspoň Star Trek, aspoň se mi vrátil půlka. V úvozovkách vrátila půlka. Jedenáct. Mám jeden glock. Popojď, popojď. Yes! Factory New, pojď. Minimal verse track, pojď. Pojď k tátovi. Tady ten mají, jo? Se divím. Zkusíme něco zajímavého bydl.
Tak já jen z prdele. Can join battle. Bohat, vždyť to tady bylo vodních, ne? Aká battle. A jo, to oni mají takhle nastavený, jo. Ani nezapoletěl ten kost. Kde je ten skin vyhrantětní? Berserker. Black Panther budem doufat na redliny. A nebo Stetrek. Stetrek Slate. Stetrek, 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 Stetrek. Oh. Ale Factory New, nice. To si vyberu. A zbytek to otevírám v modrých. Bum. Statrek. Tohle se pokusíme sentnout. Další skin, co nemají. Ale jo, jiný knife. Kolik je za ten Kumiko legal? Dragon. Factory New Star Trek 67. No pojď s tím, MK Shoop. Glock Shoop. Že redline mi pomám, ale řekl jsem, že budu dělat giveaway za tisícovku. Kobalt.
62. No ty pěkný. Si obnovit nic. Ach jo. Přemýšlím, co si vezmu. Rozhodně není nic 60, jo, takže sorry, deadline ne. Druhý nechcu. Používal Scorch, ty. Tak schválně, co bude dělat tady ten druhý nám tvrdit. Schválně. Mě by lepší ten stát. Mě říkají, že modrý Digo je tak drahý. Fakt. Jednoho terora jsem si vybral, že? Cannot be process. Proč to nemůže být proces? Hlavně, no, víte. Jo, protože už ho nemáte. Super. Tak mě dej Night Terrora. Proč je to to? A je to Ogo. Poplašil. F5. Ten dis.
Vezmeme White Outa. Nevezme White Outa, vezmeme, Se Zebrou jsem hrával. Pojď domů, zpátky domů. Věřím tomu, že mají tolik Night Terrorů. Zebra. Správně bez nálepek, má teď jediný štěstí. A nevím, čas ty se tady. Kontrakt. Už 30 a tam dáme míň 27. A ničem to zvýšíme, ne? Ne, dáme medium, jo. Jo, Ice Scams. Go. Ach jo. Co? Slate. Manifestace nepomohla. Skorč. Já nevím, proč se furt snaží takhle jako. Dej mi to, to mi taky dej, to mi taky dej. Já neměl bych taky rychle klikat. Šup. Počkej. Pět. Se snaží furt takhle blbě skimovat ty dementi. Protože je to úplně zbytečný asi blbečci. To je prostě, hele, já zkusím skimnout, protože tady ten dostal toto a ta, toto a toto. Bylo laky a dropom o něco dobrýho, tak hodně skemnout, to je na to. Jo, to je dobrý nápad, to je dobrý nápad, běžu skemnout. Ach jo. Dáme o vipo. Tohle. Battle Scared. Ale Star Trek. O, nevím, proč
to fakt dělají, někteří ty lidi jsou úplně dementní za mě. Budu škemovat. Jsou to easy love. Hello master, I'm doing video on my tech YouTube channel and now two idiots tried to scam me. Říkám, že dělám video na můj český channel a dva idioti se mě snažili skemnout. A jak? No jak asi člověk otevírá na Hellcaseu věci a typci si tam napíšou Hellcase. Proto abys dostal svůj nůž, musíš to vydrouvovat takhle a já jenom taky to pičo používám to od založení té stránky, tak mi neříkej, jak mám používat tu stránku, ty vole. Prostě, a potom druhej, byl jste vybrán, abyste šel k nám do ofisu. Kdybych byl vybraný, tak mě pošlete e-mail, protože to mám propojený s e-mailem. Prostě, what the fuck?